Takže čau lidi, já jsem RTX12, dneska je tam u nás video, dneska budeme natáčet Roblox a budeme natáčet Driving Empire. A no, já nevím, jak se to říká, ale každopádně mám tady takový dle tři auta. Tohle to je nejrychlejší, to si vyzkoušíme, dáme tady drag racy, jako na nich sem, tady se takhle teleportuješ. Tady pojď. Na mě nemá. To ti jako já říkám. A pak si vezmu ještě další ty dvě, abyste zjistili, jak to je rychlý, že jo. A můžeme jít na to. Uvidíme, kolik je to. Dobrý. Ne, já jsem tam nechtěl líbnout. Proč mi nejede auto? Kdo s tím na tím týpkem? Já jsem to nechtěl líbnout. Ok, jdem na to. Jedem. Ty faro, on má prostě rychlejší auto, ne? Tak on docela mě to mrzí. On ho má totiž vytuněný. 9.36 a měl on trošku méně. Hej, tak počkej, doči. Čekej, jako pomalu Snake si. Asi rychle tady změním na Porsche. Proč tady nem... Prostě. Tak a na moje Porsche. Nemoc. Na moje Porsche prostě nemá. Nikdo na moje Porsche nemá. A to je jistý. Tohle to s tím vyhraju pro úplně proti všemu. Takže to se nemusím dát. Hele, dám si tady kriminála. Nechci být citizen, to je úplně. Ne, dám si tady pistolu. Tak co, kdo tady bude dřív? Ok, takže jdu proti tomu. Počkej, já z toho vyjedu. Chci proti tamtomu. Fakt, já chci proti tamtomu, protože ten na začátku mě porazil a já chci jít proti němu. Já jdu bez boostu. Tak můžu použít a hned ten mám. Počkej. Ne! Proč jsem přestupil? Nechci totiž proti tomu týpkovi. A tam není ten týpek, který mi nevycházel. Prostě na mě nedohoníš, jako. Mě nedohoníš. Kam teď budu tryhardit? Už se tady potím. Už mám připravený prst na boosty. Na boosty? Ne, mě prostě nepotřebuješ. Hej! Tam!
Ne, na to ani nemyslí. Nemyslí na to. Ne, o 4 milisekundy. Tak, nechtěl jsem to dělat. Tady není to. Já mu napíšu L. Hej! Ten týpek napsal thanks. Odbízím. Ty, on zase používá boosty, to je srab. To je srabák, ale tady na mě nemáš prostě. Jako nevím, co si dovoluješ. Otřím desetiny. No ale, počkej to ještě. Co je ten Higway Rage, nebo ne, jako. Hele, nakonec si půjdem něco koupit nějaký auto, jo? Aby to bylo takový zajímavý. Hele, máme skoro 120 tisíc. Tak tam se nějaký dobrý auto rychlý najde, hej. To je krás. Nadej dos. Třeba tohle to je. Tímhle tohoto jsem. Ne. Ty krásu, že bych koupil myšlená. Kolik je tohleto? 323, to není moc špatný. Počkejte, ještě se uvidí. Jako. Tady třeba tohleto, což je dost moc. Tady 304. Ty krásu. Tak to koupím, to se mega vyplatí. Dám to do černý. A jdem si v tom zajezdit. Dáme si jeden drag race, jo? A kde je? Tady to je za roku 2000. To tak jede jak u prase. Ok, já se tam jdu teleportnout. Jeden drag race. Víc ne, pak to ukončíme. Díku, dobře, že jsi tady čekal. Víš, jak musíme otestovat maximálku. Tam tady ten map, ty má 58 tisíc. Ty má dolku. Mě nepředkonuje. Kam on nejde zrovna pomalu. Kam ten nejrychle prase. Kam ten nemá do challenge. Nebo má nějaký ten nový. No, ale to nevadí. Hade, no. Tak to se dá dělat. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte určitě like a odběr a zase čus u příštího videa. Čus.